Hned druhý den jsem řekl Salieriemu, co se stalo, teda neříkal jsem mu, že jsem spal u Sáry. Ale že se v jeho čtvrti usídlila banda hejsků, který dělají bordel a přepadají slušní lidi. Dona Salieriho to pěkně rozčílilo. Cože, v moji čtvrti? Jak se mohli vůbec opovážit? A ještě navíc přepadnou ženskou, která se nemůže bránit. Nestalo se Sáře nic, Tome? Ne, pane, ta je v pořádku. Postaral jsem se o ní. To je dobře. Proč mi Luigi nic neřekl? Mohli jsme to vyřešit hned? Nestrpím, aby nějaký podělaný hejskově přepadali lidi v mojí čtvrti. Co by si potom každý mohl pomyslet? Platím Salieriemu ochranu a on vůbec nic nedělá. Ne, musíme s těma parchantama zatočit a naložit jim, co se do nich vejde. Já se o to s Tomem rád postarám, pane. Co si to kurva ty parchanti o sobě do prdele myslej? Že je to tady nějakej zasranej lunapark nebo co? Vlastnoručně těm hovadům rozstřílím prdel na sračky. Pauli, klid. Nikdo nebude nikoho zabíjet, rozumíš? Nechci, abyste je zabili. Chci, abyste jim dali ponaučení. Abyste jim zpřelámali všechny kosti v těle a nechali je ležet na chodníku v kaluži vlastní krve. Aby do konce života museli ty parchanti jezdit na kriplkáře a slintali si na košili. Aby se malé děti smály jejich sešívaným ksichtům. Aby prostě každej do konce jejich života viděl, co se stane, když někdo dělá v mojí čtvrti bordel. To zní zajímavě, pane. Já, to vůbec není špatný nápad. Budeme muset zjistit, kde se usídlili. Mohl by to vidět tlustej Biff, co vždycky stojí na náměstí v čínský čtvrti. Zajděte za ním a zeptejte se. A až na to přijdete, puste se do něj. Spolehněte se, pane. Zdravím vás, oši. Tak, co to bude dnes? Potřebovali bychom pořádně zmlátit pár týpků, Vinci. Na to budou asi nejlepší tyhle parádní pálky. Na týhle je dokonce podpis nejlepšího hráče ligy. Nekecej, tomu jsem vždycky fandil. Fakt je to pravý? No, aby byl upřímnej, tak není. Ale když s tím někoho práskneš do ksichtu, určitě se tě na to ptát nebude. Pro jistotu nám dej taky nějaký bouchačky. Člověk nikdy neví. Moje řeč. Měl bych tu tyhle Colty 1911. Jsou to parádní automaty. Díky, Vinci. Měj se. Nazdar, ty tlustej bastarde. Potřebujeme jednu malou informaci. O co běží? V naší čtvrti se usadil gang chuligánů a otravují život slušným lidem. Měli dokonce nějaký nekalý úmysly s Luigiho dcerou a nebej tady Toma. Kdo ví, co by jí udělal?
Potřebovali bychom vědět, kde se scházejí, aby jsme jim mohli vyřídit zkaz od Dona Salieriho. Máš sakra štěstí, Pauli, že se ptáš zrovna mě. Pár lidí už s nima mělo nějaký problém. Říkali mě, kde se scházejí ve starý service station. Na nábřeží. Poblíž Teranova bridge. Je to kousek odsu. Dá se tam dostat takovýma postranníma dvířkama přes dvorky. Pozdravuje i ode mě, Pauli. Díky, Wife. Máš to u mě. My už musíme jít. Jasně. Mějte se, chlapi. Myslím, že jsme na místě. Tak jdeme na to. A pamatuj si, Tome, žádný střílení. Hej, kamaráde, pozdravuje tě Don Salieri. Tak pojď, rád si ten pozdrav poslechnu. Hej, kamaráde, pozdravuje tě Don Salieri. Tak pojď, rád si ten pozdrav poslech. Všichni sem rychle! Ještě, že jste se ukázali. Konečně s těma grázlama někdo zatočí.
parchanti vytahujou bouchačky! Vykašlej se na baseball! Pust! O co se tady jako snažíš, frajere? Právě se snažím vykopat tvou zasranou prdel z týhle čtvrti, skurveče. To jsou nějaký zasraný mafiáni, Johnny. Zdrháme! Do prdele! Rychle do auta! Musíme je dostat! Sakra, myslím, že má někdo je cenil. Běž a doraž ho! Co pak je ti ho líto?
Takových parchantů dílí to být nesmí. Je sice bezbranej, ale při první příležitosti by ti vrazil kudlu do zem. Napadlo mě, co by asi tak dělala moje matka nebo Sára, kdyby mě tady takhle viděli. Tenhle už to má za sebou. Máme o starost míň. Co koukáš, jako by ti spadly hračky do kanálu? Vzpomeň si, kdo ti to chtěl včera bojet holku. Na tohle si budeš muset zvyknout. Zvyk jsem si. Ta vaše poslední mise nevyšla úplně ideálně, Tome. To, že jste je všechny povraždili, znamená spoustu problémů. Chtěli znásilnit Sáru. Policajti by mě měli poděkovat. Já vím, ale ten, co jste ho nechali běžet, nám bude dělat potíže. Cože? Nikoho jsme běžet nenechali. Všichni jsou mrtví. Jeden to přežil. Vytáhli ho z nějakého vybouraného auta. Do hajzlu. Ten, co jste ho zabili, byl syn jednoho radního, starostova přítele a Morelova spojence. A ten, co přežil, panu radnímu samozřejmě všechno vyžvanil. Tatínek neměl svého synáčka sice zrovna v lásce, nicméně po podobné události člověk na spoustu věcí zapomene. Mimochodem, dneska má pohřeb. Škoda, že tam nemůžu zajít. Proto jsem tě sem nezavolal, Tome. Pojď, raději sednem do auta. Majitel jednoho z podniků, do kterého Don investoval značné peníze, se z ničeho nic rozhodl zapomenout na své závazky a přejít pod ochranná křídla pana Morela. Zdá se, že Morelo zkouší, co si necháme líbit. A my si to rozhodně líbit nenecháme. Co podnikneme? Vyhodíme to tam do povětří. Cože? Co to je za budovu? Hotel. Tedy je to spíš bordel. Ale ne žádný hampejs. Tohle je podnik pro movitější společnost. A to tam mám všechny zabít? Samozřejmě, že ne. Odstraníme jenom ředitele a vyhodíme do vzduchu jeho kancelář. To by mělo stačit, jako taková výstraha. My znamená v tomhle případě asi já, že jo, Franku? To já oddělám ředitele a já vyhodím hotel do vzduchu. Přesně tak. A ještě jednu maličkost. Jedno z těch děvčat zřejmě Morelovým lidem donáší informace o našich obchodech. Je potřeba ji taky odstranit. Renku, mám jako zabít lehkou holku. Bohužel. Tady je fotka. Je docela hezká. A trochu povědomá. Jseš si jistý, že práská? Jsem. Kvůli tomu, že si pustila pusu na špacír, jsme přišli o hodně peněz a o několik našich lidí. A proč to neudělá Pauli? Nebo sám? Ochranka v tom podniku je zná. Byli by mrtví dřív, než by vzali za kliku. No dobře. Jak to mám teda provést? Je to v downtownu, hotel Corleone. Najdeš ředitele a zastřelíš ho. Klidně to udělej před lidma, je to výstraha. Pak se postaráš o tu holku. Kancelář ředitele je v nejvyšším patře. Seber tam všechny dokumenty a peníze, co najdeš. Bombu aktivuj až nakonec. No tak to teda rozhodně legrace nebude. To vím, ale pokud si to necháme líbit, jsme další na řadě. Asi máš pravdu. Zbraň i výbušninu máš tady v autě, Tome. Ha, starý dobrý kůra. S tímhle jsem taxikář, do ní se dostal bez klíčů.
které jsou peníze. Doufám, že už se to nebude opakovat. Chtěl by si zkusit zlato? Nějaký problém? Nepotřebuješ společnost, chlapče? Dobrý den. Kde bych našel pana ředitele, prosím? Je tamhle v těch dveřích v hotelové restauraci na obědě, pane. Ten muž v bílém obleku. Pardon. Hledám jednu dívku tady z téhle fotky. Prej tu pracuje, nevíte, kde bych ji našel? A vy jste kdo? V obyčejný fízl nebo z mravnostního? Nikdy jsem ji neviděl. Jestli si chcete něco užít, vyberte si z těch, co jsou tady dole. Fízl určitě nejsem. Potřebuju si s ní jenom promluvit. Takhle skončí každý, kdo se zaprodá Morelovi a myslí si, že pak nemusí dodržovat svý závazky. O čem tom? Co to? Co? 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 Co
hodinu. Ne, nechte mě být, prosím. Děje. Co chceš udělat? Co po mně chceš? Je mi to moc líto, Michel, ale slyšel jsem, že kvůli tvojí výřečnosti zahynulo několik našich lidí a někdo přišel o hodně peněz. Sorry, děvče, ale jsi pro nás nebezpečná. To není pravda. To nemůže být pravda. Tome, počkej, já nevěděla jsem, že někomu ublížím. Chtěla jsem jen pomoci svému bratrovi. Já to věděl. Tohle se může stát jenom mně, takováhle blbost. Přece jenom tak nezabiju mladou holku. Mladou nejmí husičku, co chtěla pomoct mému bráchovi. I když asi pěknému parchantovi. Na druhou stranu, má cenu nechat se kvůli ní zabít. Obleč se a vypadni. Děkuju, Tome. Děkuju. Za chvíli to tady totiž vletí do povětří. V tomhle městě tě už nechci nikdy vidět. Nikdo tě tady už nesmí vidět. Strašně moc děkuju. Pro tohle město si mrtvá. Odjeď pryč a nikdy se to už neukazuj. Rozumíš? Slibuju, že o mě už nikdy neuslyšíš. Ne, pro Boha vás prosím, nedělejte to. Kreténe! Ne, pro Boha vás prosím, nedělejte to. Nechte mě být, prosím. A,
nechte mě být, prosím. Proboha vás, prosím, nedělejte to. Ještě jsem určitě na něco zapomněl. Proboha vás, prosím, nedělejte to. Ah, pozor! Nechte mě být, prosím. Ještě jsem určitě na něco zapomněl. Nedělejte to. Práce jako každá jiná. Teď chcípneš, slyšíš mě? Slyšíš mě? Starý grůl!
slyšíš mě? Tohle bude... Mám tě! Mám tě! Však já tě... Tak fajn, teď cípneš. Mám tě! Tak se ukáž, jak to umíš bez bouchačky. Pojďte ke mně, tady je! A tak od nás nečekaně odešel. Ale Bůh očekává svoje ovečky s otevřenou náručí a takových, jako byl Billy, bude království nebeské. Billy byl dobrým synem, bratrem a přítelem a my všichni na něho budeme vzpomínat v dobrém a budeme se společně modlit za jeho spásu, protože na tomto světě pro všechny vykonal mnoho dobrého. A teď bych chtěl promluvit Billyho přítel, který při něm stál až do posledního okamžiku jeho krátkého života. Pojď, synu. Děkuji vám, otče. Víte, chtěl bych se tu dnes Billymu poklonit a říct mu, že jsem si ho vážil jako vlastního bratra a že jeho smrt je pro mě velkou ztrátou. Tady... To je jaksi... on! To je ten parchant, co zabil Johnnyho! Odpráskněte ho! See you in hell. Don't move. K zemi, otče, já ho zabiju. Také. Nechte mě být. Prosím. Slyšíš? My máme... Prosím.
prosím, prosím, nezabíjej tak mě! Nedělej to! Pojďte sem, máme tu malý problém! Nechte mě být, prosím! Ne, nezabíjej mě! Neseš! Ne. Nadělal jsi do kalot! Nezabíjej mě! Mám ženu a děti, nedělej to! Hej, zákazně! Mám ženu a děti, nedělejte to! Prosím, jde pohled! Nezabíjej mě! Mám ženu a děti, nedělej to! Nezabíjej mě! Nezabíjej mě! Mám ženu a děti, nedělej to! Nezabíjej mě! Prosím, nech mě žít! Prosím, smiluj se! Nezabíjej mě! Nechte mě být! Prosím! Ne. Prosím, smiluj se! Nechte mě Nezabíjej být. Mě! Prosím! Prosím, nech mě žít! Ne. Prosím, smiluj se! Nezabíjej mě! Prosím! Prosím! Nezabíjej mě! Prosím, nedělejte to! Ne! Prosím, nezabíjej prosím. Mě! Nech mě žít! Nechte mě být! Nezabíjej mě! Mám ženu a děti, nedělejte to! O, to jsem já, synu! Nestřílej, nemám zbraň! Co jsi to udělal, synu? Tolik utrpení pro nic! Bůh je milosrdný, ale tohle je strašlivé! Víš, že vražda je nejtěžší hřích? Já vím, otče. Ale všechno se to semlelo ani nevím jak. Někde se stala chyba. Tolik lidí zemřelo bez důvodu. Tolik toho ještě mohli dokázat. Tihle lidé, otče, byli zločinci, podvodníci a vrahové. Ten, co tady před náma leží, chtěl znásilnit moji dívku. Možná, že Bůh to chtěl právě takhle. Moc lidí bude mít ode dneška snadnější život. Ano, cesty Boží vedou někdy podivnými stezkami. Ale co ty? Dokážeš se podívat sám sobě do očí? Máš ruce špinavé od krve. A krev nelze smít jako špína. To já vím, otče. Podívej se okolo sebe. Taková škoda. Budeme muset znovu vysvětit kostel. Všechno je rozstřílené. Co pak se můžu pustit svoje věřící? Co jen budu dělat? Možná by se vám hodilo tohle? Modlete se za mou duši, otče. Budu to potřebovat. To budu, synu. To určitě budu. Mimochodem, otče, ten váš projev nad Billyho rakví. Jsem zvědavej, co na to vaše svědomí. Billy totiž nebyl moc dobrý člověk a na tomhle světě moc dobrýho nevykonal.
Už si snad děláte legraci. Jak vám tohle mohlo projít? No, bylo to opravdu drsný. Billyho táta byl radní a samozřejmě začal zuřit. Nejhorší ale bylo, že to byl Morelův spojenec. Bez pomoci mafie by se na svý křeslo nedostal, ale jako radní proti nám samozřejmě začal mobilizovat policii. A tak jsme teď proti sobě měli policii i mafii dohromady. Spojili se proti nám a spolupracovali spolu. To snad ne. Čemu se divíte, prosím vás? Obě strany z toho měly prospěch. Policie si mohla udělat plus za boj proti zločinu a zároveň inkasovat tuční úplatky od Morela, který ho za to nechá na pokoj. A Morelo se mohl za pomoci policie zbavit svého největšího soupeře. Ideální stav. My jsme na tom byli trochu hůř. Salieri zuřil a mě po takových jatkách nebylo zrovna do zpěvu. Začalo se mi zdát, že nic nemá smysl, že bych si měl užít co nejrychlejc a co nejvíc. Dokud to jde, když je to tak jednoduchý, přijít o krk. Možná proto jsme s Paulím začali tak chlastat. No, snad jste se z toho nesesypal. Prostě se z mýho života stal souvislej sled vražd, zločinu a chlastání. Kdyby mi nepomohl Frank, asi by to se mu nedopadlo moc dobře. Bylo to zvláštní, vždycky se ke mně choval odměřeně, ale najednou přišel a chtěl mi pomoct. Mohl bys mě hodit domů, Tommy? Jasně, Franku, nastup si. Tak co, jak jde život, Tommy? No jo, jo, dá se říct, docela to ujde, jo. No, vlastně nic. Slyšel jsem, že s Paulem hodně flámujete, začínáte být vyhlášení po celém městě. Asi jo. Ale věděl bys o něčem lepším, co mám s prachama dělat? Jestli nechceš skončit jako troska, měl by si najít nějaký, promiň mi ten výraz, smysl života, Tome. Smysl života? Ty mě chceš poučovat o smyslu života. Už jsem viděl pár dobrých chlapů, který nedokázali ustát problémy a skončili hodně špatně. Minimálně tě oddělá někdo kvůli penězům, ale možná jenom zblbneš a až ti dojdou peníze, zmizej všichni tvoji kamarádi i hezký ženský. Ani Don nemá zájem, aby pro ně dělali alkoholici s třaslavýma rukama. Takový jenom přidělávají problémy. Nakonec tě zabije tvůj nejlepší přítel a ani nemrkne okem. A co mám podle tebe teda dělat? Seber se. Zkus investovat peníze do nějakého kšeftu. Mohl bych ti dát tip. Přestaň se stýkat s Paulem. Zajdi s Donem někdy v neděli na dosti. Zkus někdy vzít nějakou ženskou do divadla, nebo aspoň do kina. Je spoustu věcí, které se dají podniknout. Koho bych si jako měl vzít, Franku? Slušný ženský nestojí u vrahy. Policisté jsou snad vrazi, když dohlížejí na zákony společnosti a zastřelí někoho, kdo je porušuje? Ty dohlížíš na zákony naší věci. Je to to samé, jenom stojíme na opačné straně. Ty nejsi vrah, Tome. Pamatuj si, nikdy nezatahuj obchod do rodiny. To působí jenom problém. Ale já mám takovou ženskou zít, Franku. Myslel jsem, že máš něco s Luigiho dcerou Sárou. Myslím, že je to skvělá ženská, Tome. A ty sám nejlíp víš, jak na tom uníseš. Nechci ublížit nikomu takovýmu, jako je Sára, Franku.